Ahoj lidi, omlouvám se za menší pauzu, musela jsem si dát den nebo dva pauzu od překladu a nakonec jsou z toho tři. Nicméně nakonec se mi ani nepodařilo najít nějaký příběh, který by se mi líbil. Nemyslete si však, že na vás kašlu. Během včerejška a dneška jsem přeložila 5 kratších příběhů a nejsem z nich úplně nadšená. Ale je na čase něco vydat. V mezičase překládám jeden delší, který už se mi jeví jako zajímavý, tak snad zítra nebo pozítří bude k dispozici. Moc děkuji za poslech, vaši podporu a trpělivost. Pracuji jako taxikář. Bojím se prvního pátku každého měsíce. Poprvé mi zavolali před rokem. Byla mizerná lednová noc a obloha se nemohla rozhodnout, zda jsme v dešti nebo ve sněhové bouři. Silnice byly kluzké, vítr hučel a hlavně nikdo nepil. Měli jsem v plánu předstírat kašel a říct dispečingu, že musím dřív skončit, ale než jsem dokázal sebrat divadelního ducha, přišla žádost o jízdu. Z asistovaného bydlení Wolf Pines na letiště. Dobře, dlouhá jízda za městské sazby. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. Nebyl jsem jediný, kdo chtěl skončit dříve. Nikdo se dobrovolně nepřihlásil. Sám bych mlčel nebýt druhé prosby. Jízda byla objednaná 3 týdny předem, ale dispečerka ji zapomněla dát do systému. Prosila, aby ho někdo svezl, nechtěla dostat výpověď. Myslím, že tehdy mi bylo líto, i přes šumění reproduktoru jsem v jejím hlase slyšel zoufalství. Musel jsem na to reagovat, přihlásit se dobrovolně, jen abych ji uklidnil. Navíc jízdy na letiště vždycky přidávají spropitné. Pomyslel jsem si, že si rychle přivydělám, než půjdu spát, a rychle jsem si opravdu přivydělal. Nejde mi teď o peníze, jde mi o to, jak jsem si je vydělal. Takže dorazím do domova důchodců, lije jako z konve a skoro nevidím přes přední sklo auta. Zákazník nikde. Tak čekám a modlím se, aby to nebyl někdo s těžkými taškami, nebo na invalidním vozíku nebo jinou kombinací věcí, které by mě donutily vystoupit z auta. Pak si vzpomenu na to, jak si moje babička stěžovala, že mladí lidé nikdy nepomáhají, a cítím malinký náznak viny. Už jsem téměř vystoupil z auta, abych zkontroloval, jestli mě zákazník nečeká v hale, ale než mě ta vina donutí vystoupit do deště, zadní dveře auta se otevřou. Muž, který nastupuje, vypadá, že má za sebou minimálně 100 let a smrdí nemocnicí tak, že musím otevřít okna. Nemá žádné zavazadlo, jen promáčený klobouk, který si okamžitě položí na klín. Zkontroluji s ním cíl cesty a řeknu mu odhadovanou cenu a vyrazím. Nemluví a já se o to nesnažím. Řídím dost dlouho na to, abych se lidí nevyptával. Nemluví, ale divně dýchá, jeho hrtanem se ozývá pískání, což mě přiměje přemýšlet o tom, kolik cigaret asi kouřil, když byl v mém věku. Abych ty myšlenky a svou zvrácenou touhu po cigaretě potlačil, zapnu staré rádio a pustím mu hudbu, kterou možná poslouchal na konci svého středního věku. Ale rádio nezůstane dlouho zapnuté. Asi 15 minut před letištěm rádio spolu s deštěm přestane. Tehdy mi to nepřišlo divné, jak jsem řekl, byla to mizerná noc. Možná jsem si všiml, že tma venku houstne, možná mi připadalo divné, že se svět pomalu propadá do prázdnoty, kromě matných reflektorů na okraji silnice. Možná jsem si toho při první jízdě všiml, ale nevěnoval jsem tomu žádnou pozornost. Až když mě ten starý muž najednou popadl, myslel jsem si, že něco není v pořádku. Nebylo to drsné chňapnutí. Kostnaté ruce starce nebyly v takovém stavu, aby mi skutečně ublížili, ale vyděsilo mě to a já nesnáším, když mě při řízení vyděsí. Než se ale vztek dostal na povrch, vystřídal ho zmatek. Starý pán mi řekl, že chce vystoupit z auta. Chtěl vystoupit hned teď a tady, uprostřed temné silnice, daleko od letiště. Výraz starce byl zcela prázdný, ale jeho slova byla jasná a v ruce měl peníze. Peníze, které byly náhodou trojnásobek původní odhadované ceny jízdy. Chtěl, abych si je vzal všechny. Trochu jsem protestoval, ale s muže jsem se dlouho nehádal. Vzal jsem jeho peníze, popřál mu příjemnou noc a sledoval, jak mizí v hustém černém závoji za okrajem silnice. Byl jsem zmatený. Opravdu jsem byl zmatený, ale také jsem už 15 let vozil cizí lidi.
Pokud by nějaký starý muž mizející do tmy měl být nejpodivnější částí tohoto příběhu, už bych na to dávno zapomněl. O měsíc později jedné neobvyklé teplé únorové noci jsem dostal úplně stejný požadavek na jízdu. Ze zařízení asistovaného bydlení Wolf Pines na letiště. Zarezervováno předem, ale opět záhadně ztraceno v našem rezervačním systému. Tentokrát to byla stará žena, která měla hlas a zápach celoživotní kuřačky. Jakmile potvrdila svůj cíl složitým ano, zůstala po zbytek cesty naprosto tichá, až jsme dorazili na tu temnou část silnice. Stejně jako ten starý muž, i ona chtěla vystoupit a byla ochotná zaplatit trojnásobek za otevření dveří. Dispečingu jsem to nevyprávěl, snaha porozumět jízdám mi připadala šílená a co je důležitější, peníze navíc mi pomohly pokrýt některé nesplacené dluhy, které jsem měl s nějakými nevlídnými lidmi. Představa, že se o peníze podělím, nebo ještě hůř, že jízdné převezme někdo jiný, se mi nelíbila. Neřekl jsem to dispečingu ani první měsíc, ani druhý, ani třetí, když se vzorec stával zcela jasným. Každý první pátek v měsíci jsem kolem půlnoci vozil starého člověka do naprosté tmy a dostával za to plat jako chirurg. Všechno to bylo zvláštní, přiznávám, že mi to tak přišlo už tehdy, ale lidé jsou zvláštní a ve své práci takových potkávám hodně. Nechal jsem si peníze pusu zavřenou a snažil se detaily moc neanalyzovat. Když však nastal první dubnový pátek, zjistil jsem, že jsem mnohem zvědavější na cíl mé zákaznice. Byla stará stejně jako ostatní, ale bylo na ní něco vznešeného, měla upravené vlasy, voněla po drahém parfému a i když žádné množství make-upu nedokázalo vyhladit roky z její pokožky, byla vystrojena, jako by byla připravená jít na operu. Když jsem se zeptal, jestli jede na letišti, jen přikývla. Zdálo se, že si není jistá svým cílem. Celou cestu neustále vrtěla rukama. Když venku zhoustla tma a rádio vyplo, začala se ošívat ještě víc. Když jsme dorazili k té známé tmavé části silnice, nepopadla mě ani nekřičela jako ostatní, jen mi poklepala na rameno. Když jsem byl obeznámen s tím, jak tyto jízdy obvykle probíhaly, zpomalil jsem auto a zastavil, ale nevystoupila. Neřekla ani slovo, ani nepřipravovala peníze nebo cokoliv jiného, co obvykle dělali ti starší lidé. Jen tam seděla tiše, hladila si ruce. Tehdy jsem si všiml prstenu. Seděl na jejím krásném prstu jako zlaté oblouky na mrtvém úseku dálnice. To byl ten druh diamantu, kvůli kterému někdo může být zastřelen. Přestala se hladit po prstech s unaveným povzdechem a pak si prsten sundala ze svého prstu. Tam, kam jdu, tohle už nepotřebuji, řekla a podala mi šperk. Vzal jsem ho. Byl jsem vychován dostatečně hladově, abych neodmítl diamant, když je mi nabízen. To byla pro mě dostatečná platba, ale pak sáhla do kabelky, zaplatila čtyřnásobek letištního jízdného a popřála mi dobrou noc. Teprve potom otevřela dveře a odešla do naprosté tmy za nimi. Nezastavil jsem ji. Stále jsem byl v šoku z výplaty, kterou jsem držel ve své dlani. Tehdy jsem ji nezastavil, ale měl jsem. Měl jsem zamknout dveře a zavolat policajty a požádat starou ženu, aby vše vysvětlila, ale neudělal jsem to. Nechtěl jsem do toho kvůli diamantu zatahovat úřady, ale prsten ve mně vzbudil zvědavost ohledně jízd z pečovatelského domu. O pár dní později jsem tím nejneformálnějším možným způsobem oslovil dispečerku. Řekla, že objednávky přicházely přes rezervační systém každý měsíc, ale o podrobnostech nevěděla nic. Nechtěl jsem vyvolat žádný problém, takže jsem to nechal být. Otázka týkající se prstenu mi však stále nedala spát, takže o pár dní později před směnou jsem jel na letiště. Během dne byl úsek silnice, kde jsem obvykle zastavoval, mnohem více zalidněný, ale tísnivá tma neskrývala nic zajímavého. Nalevo byla pole s řepkou a napravo na malém kopci plot oddělující veřejnost od jedné z přistávajících ploch letiště. Vršek plotu měl ostnatý drát a nebyly tam žádné brány, kterými by se dalo projít. Téměř jsem to tehdy vzdal, ale na cestě zpět do města jsem zastavil v pečovatelském domě.
Když jsem mluvil s recepční, snažil jsem se být opět co nejvíce v pohodě, ale ve chvíli, kdy jsem se zmínil, že jsem byl taxikář, který každý první pátek v měsíci vybíral jízdné, dívce spadla čelist a najednou to byla ona, kdo kladl otázky. I ona byla zmatená z těch jízd. Chtěla vědět, co se stalo se starými lidmi, jestli na ně na letišti někdo čekal, nebo jestli si alespoň povídali o tom, kam jedou. Tušila, že něco není v pořádku. Ve chvíli, kdy jsem jí řekl, kdo jsem, přeběhl mi mráz po zádech. Vypadala jako typ, který zavolá policii, která může provádět výslechy a zhromažďovat důkazy. Už dlouhou dobu řídím taxi, abych věděl, co se stane se šperkem, který zůstane v úložně pro důkazy. Jestli si někdo chtěl prsten přivlastnit, tak jsem to byl já. Řekl jsem jí, že je všechno v pořádku, že ti staří lidé jen vystoupili na letišti, zaplatili mi a odešli svou veselou cestou. Možná nebyla příliš přesvědčená mou výmluvou, ale v okamžiku, kdy mi kladla více otázek, už jsem byl na půl cesty ven ze dveří. Prostě jsem se rozhodl přijmout své štěstí a jít dál. Moje babička by nebyla pyšná, ale ten prsten měl větší cenu než cokoliv, co jsem kdy v životě vlastnil. Ten diamant mi zajistil slušný podíl v pokrových hrách. Vždycky jsem rád hrál karty, měl jsem co dělat mimo večery a občas mi to zajistilo pěknou láhev něčeho dobrého. Jak jsem řekl, vždycky jsem rád hrál karty, ale vzrušení ze hry o výdělky na několik dní nebylo nic ve srovnání s prodejem diamantu. Dařilo se mi dobře. Během prvních dvou týdnů mi štěstí přineslo dostatek výnosů na to, abych uvažoval o odchodu do důchodu. Můj třetí týden z těchto nejasných plánů udělal realitu. Ale pak, jak to vždycky bývá, štěstí se obrátilo ke zcela jinému smolaři. Možná byste si mohli myslet, že jsem se začal svých letištních cestujících ptát na šperky z chamtivosti. Ale občasný prsten nebo náhrdelník, který jsem během jízdy našel, se rychle staly mou spásou na zbytek měsíce. Znovu jsem se dostal do dluhu u některých nepříjemných lidí. Ti, kteří půjčují taxikářům a ti, kteří půjčují velkým hráčům, se však liší ve své náladě. Na začátku každého měsíce jsem si na letištních jízdách vydělal slušné peníze, ale kromě vnitřku svého taxíku jsem z nich viděl jen málo. Byly to mizerné měsíce, kdy jsem se ocitl uvězněn v nekonečném kruhu lítosti. Kdybych tehdy odmítl ten prsten, říkal jsem si, nebyl bych v tomto průšvihu. Stal jsem se člověkem, kterého by moje babička, která mě vychovala, nepoznala. Nenáviděl jsem se pokaždé, když jsem staré lidi oškubával kvůli jejich šperkům a cítil jsem se ještě hůř, když jsem musel potom večer znovu požádat o zaplacení. Litoval jsem, že jsem všechno nezastavil, když jsem ještě mohl. Proklínal jsem se, že jsem ten prsten neodmítl, když jsem ještě měl příležitost. Přesto v celé té sebelitosti jsem se nikdy neptal, kam ti staří lidé míří. Tu otázku jsem odmítal, z celého srdce jsem odmítal přemýšlet o hustém mraku temnoty, který se na nás snesl, a o tom, jak bude rádio praskat, než vypne, a o čemkoliv, co je spojeno s tou smrtelnou jízdou. Tyto otázky jsem pohřbil, protože jsem věděl, že mě nepovedou nikam k příjemným odpovědím. Měsíce jsem tuhle rakev přikrýval, ale před 2 týdny vstala z hrobu známá tvář. Stará žena s plnými tvářemi a laskavýma očima. Vypadala úplně jako moje babička. Když nastoupila do taxíku, dokonce zabručela stejně jako moje babička, kdykoliv vstala ze židle. A řekla mi, že jede na letiště. Zeptal jsem se jí, kam letí. S laskavým úsměvem mi řekla, že to nesmí říct, ale když jsme vyšli z pečovatelského domu, začala si se mnou povídat. Nepamatuji si, o čem jsme mluvili, ale začala tím, že se zeptala, jak dlouho jezdím taxíkem. Jmenovala se Gabriela a v mládí bývala učitelkou. Zeptala se mě, jak se jmenuji. Když jsem jí to řekl, dlouze si povzdechla. Když se kolem nás nesla tma, Gabriela řekla jméno mé matky. Moje matka byla v první třídě studentů střední školy, které Gabriela kdy učila. Dobře si ji pamatovala. Dlouze hovořila o tom, jak tvořivá byla moje matka a jak tvrdě pracovala ve třídě. Krátce zmínila, jaká tragédie to byla,
Že moje matka zemřela tak mladá, ale pak o ní mluvila dál ve stávajícím čase, jako by stále byla mezi námi. Pak, poté co mi řekla, že mám tvář po matce, položila mi ruku na ruku a požádala mě, abych zastavil auto. Vytáhla z kabelky pořádnou hromadu bankovek a řekla, že by ráda vypadla. Znovu jsem se jí zeptal, kam jde. Znovu mi řekla, že to nesmí říct. Tentokrát její hlas nebyl tak laskavý. Položila peníze na loketní opěrku a natáhla se ke dveřím. Nevím, jestli to bylo proto, že vypadala jako moje babička, nebo proto, že znala moji matku, nebo jestli se vina z těch měsíců jednoduše nashromáždila a byla vyvolána známou tváří. Nevím, co mě k tomu vedlo, ale odmítl jsem starou ženu pustit do té husté tmy. Zamkl jsem dveře. Z Gabriely vyprchalo veškeré teplo. Mluvila pomalu a každé slovo jí sklouzlo ze rtů jako dýka. Chtěla ven. Pokud ji nenechám vyjít, zavolá policii. Bylo to, jako by světlomety taxíku mířily na zaklenou vodu. Svět byl stěží viditelný na metr nebo dva před námi. Odmítl jsem nechat starou ženu ve zcela nepochopitelné temnotě, která nás obklopovala. Na oplátku vylovila starý mobilní telefon a pomalu zadala tři číslice. Přimhouřila oči na malou obrazovku a zapnula volání. Moje odhodlání bylo silné, když mi vyhrožovala, že zavolá policii, ale když jsem zaslechl hlas na druhé straně, značně se zmírnilo. Než Gabriela odpověděla policistům, dala mi poslední šanci vycouvat. Udělal jsem to. Odemkl jsem dveře a ona zavěsila, popřála mi dobrou noc a vydala se do temné propasti. Tehdy jsem nevěděl, kam Gabriela míří. Kdyby ano, nechal bych dveře zamčené. Odjel bych co nejdál od této hrozné části silnice a byl bych zatčen, souzen a uvězněn. Udělal bych vše, co bylo v mých silách, abych Gabrielu uchránil před jejím hrozným osudem. Ale neudělal jsem to. Odemkl jsem dveře a nechal ji odejít. Můj bezprostřední instinkt byl dostat se co nejdál od tohoto kusu silnice a už nikdy v pátek večer nepracovat, ale moje nohy odmítaly sešlápnout pedál. Místo toho jsem tam jen seděl v té husté tmě, úplně paralyzovaný. Moje oči byly vlhké a v hrdle se mi ozývalo žhavé pálení a právě v okamžiku absolutního zoufalství jsem si všiml tašky. Gabriela tu nechala svou kabelku a v hlavě mi poskakovalo jen to, jak si babička stěžovala, že mladí nepomáhají. Rozsvítil jsem výstražná světla, popadl kabelku a vyšel do tmy. Baterka na mém telefonu bojovala s temnou nocí stejně jako moje světlomety. Noc, která mě obklopovala, byla téměř nepropustná a taky jsem se musel kolem taxíku plížit, abych se dostal na cestu. Nic jsem neviděl a ve své slepotě jsem se téměř chtěl vrátit zpátky, ale když jsem dosáhl dveří zadního sedadla taxíku, tma trochu ustoupila. Jakoby Gabriela nějak prořízla černou mlhu, tma se ode dveří taxíku zmenšila. Moje oči se stále snažily pochopit svět kolem mě, ale znovu jsem viděl tu starou ženu. Plazila se po čtyřech do kopce směrem k plotu letiště s ostnatým drátem. Kopec nebyl nijak zvlášť strmý, ale ona nebyla nijak zvlášť mladá. Gabriela se potýkala s potížemi při stoupání. Když jsem sledoval starou ženu, jak se plazí do kopce, jako třesoucí se nemluvně, žhavý uhlík v mém hrdle vzplanul. Chtěl jsem zavolat na Gabrielu, požadovat, aby se stoupila z kopce, aby se vrátila do taxíku, aby mi to vysvětlila. Nebo se na ní alespoň pokusit zavolat. Jakmile jsem však otevřel ústa, bylo to, jako by mi veškerý dech byl vyrván z plic. Výkřiky, o kterých jsem doufal, že starou ženu odradí od plazení se na temný kopec, se změnily v nic než napjatý šepot. Zhluboka jsem se nadechl a pokusil se ještě jednou zakřičet, ale pak, právě když Gabriela dosáhla vrchol kopce, se světem rozlehl strašlivý zvuk. Byl to nepojmenovatelný druh tónu, který byl směsí tichého hučení a skřípání kovu. Jakkoliv je zvuk nemožné popsat, jeho hlasitost byla ohlušující. Přicházel spoza plotu z osnatého drátu a doprovázelo ho rytmické blikání dvou krvavě červených světel. Blikající světla a ohlušující zvuk mě nevyslovitelně děsili, ale účinek, které měli na křehkou ženu, byl mimo hranice lidského chápání. Gabriela vyskočila na nohy a rozpřáhla ruce,
jako by uctívala neviditelný měsíc. Potom jako vrcholový sportovec stará žena vyskočila na drátěný plot a začala šplhat nahoru. Nebylo možné ji zastavit, ale zkusili jsem to. Vyběhl jsem do kopce, pokoušel se křičet přes hřmot motoru, který přehlušil zbytek světa. Ale bylo to marné, šplhala po plotě s neuvěřitelnou rychlostí a když dosáhla ostnatého drátu, bylo jasné, že ji nic nezastaví. Řídím taxi 15 let, viděl jsem různé věci. Znepokojivé věci, odporné věci, věci, které by ukradly spánek i těm nejotrlejším mužům. Nic z toho se nedá srovnat se setkáním staré ženy s drápy plotu ostrým jako břitva. Kov jí rozřezal šaty a maso, ale nedala najevo sebemenší bolest. Místo toho se zdálo, že Gabriela naklonila své tělo, aby maximalizoval kontakt. Oči měla obrácené v sloup a odhalovali jen bělmo a i ze spodu jsem viděl na jejich rtech známý laskavý úsměv. Ten úsměv zmizel ve chvíli, kdy si mě všimla. Jakoby se právě probudila z dlouhého spánku, její oči naprosto zmateně vnímaly svět kolem sebe. Ačkoliv její tělo bylo pořezáno dráty, Gabriela vypadala, že je víc šokována mou přítomností než stavem svého těla. Nemohla jsem ji slyšet přes nesnesitelný hluk za plotem, ale bylo jasné, že na mě křičí. I s paží uvězněnou v náručí ostrých drátů se mě pokoušela odehnat. Pak, stejně náhle, jak se ten hrozný zvuk zpoza plotu ozval, začal utichat. Krvavě rudá světla, tísnivá tma, i ty se začaly rozplývat do běžné lednové noci. Na nejkratší okamžik, kdy se neproniknutelná propast změnila do zatažené noci, viděl jsem náznaky toho, co se ukrývalo za plotem. Červená světla byla připevněna k okrajům křídel. Nad námi se tyčil obrovský černý Airbus, velký jako kancelářská budova. Jakkoliv bylo letadlo masivní, zmizelo z reality stejně rychle jako jeho příšerný motor. Když jsem jí konečně slyšel, zranění vzalo schopnost křičet normálně. Mezi kašlem, sténáním a vzdechy vykřikovala, že to byla má vina. Byla to moje vina, že jsem tam přišel a viděl jí. Zasténala, že pokud jí někdo viděl, neměla povolení odejít. Nelíbilo se jim, když to viděli cizinci. Když na místo dorazila záchranná služba, byla už dávno mrtvá. Kvůli obtížnému odstranění těla z plotu byl povolán hasičský vůz, který se přidal k dalším světlům na okraji silnice. Policie nebyla daleko za nimi. Nemělo smysl jim vyprávět o prstenu nebo o dalších jízdách, které skončily uprostřed té temné cesty. To by ze mě udělalo jenom více podezřelého. Pokud jde o události toho večera, řekl jsem policii, co se stalo. Chtěla, abych zastavil auto, snažila se zavolat policii, když se mi nechtěl pustit uprostřed silnice. Sama přelezla plot. Úřadům se toto vysvětlení nelíbilo a drželi mě ve vazbě tak dlouho, jak to bylo v souladu se zákonem, ale když se neprokázala žádná přímá vina, museli mě nechat jít. Když jsem o 2 dny později opustil stanici, necítil jsem se jako vítěz. Cítil jsem se provinile. Nezabil jsem tu ženu vlastníma rukama, ve skutečnosti jsem udělal, co bylo v mých silách, abych ji udržel dál od těch hrozných věcí, které se skrývaly v temnotě. Měsíce a měsíce jsem však vezl další cizince stejnou cestou. Finančně si nemohu dovolit opustit svoji práci, ale doufal jsem, že najít někoho jiného, kdo by mohl převzít mé směny prvního pátku v měsíci, bude snadné. Kdykoliv jsem narazil na některého ze svých kolegů při kouření nebo kávě, vyhýbali se mi. Dřív jsem měl slabost pro dispečerku. Dřív. Zatímco jsem seděl ve vyšetřovacích místnostech, ona se zabývala tvorbou svých vlastních teorií o mé odpovědnosti za smrt Gabriely. Obyčejné otázky, které jsem kladl o letištních cestujících, se náhle změnily na důkazy mého provinění. Možná mě stát zprostil viny, ale příběhy, které se šíří po mém pracovišti, berou můj prezumci neviny jako frašku. Když jsem poprvé vyšel z policejní stanice, byl jsem si jistý, že už nikdy nebudu jezdit mezi domovem Wolf Pines a letištěm první pátek v měsíci. Ale jak týdny plynuly, začínám se obávat, že to udělám. Nikdo se mnou nebude mluvit, natož aby si se mnou vyměnil služby.
Bojím se toho, co se stane první pátek v měsíci. Jsme na konci příběhu a já doufám, že se vám líbil a že se brzy zase uslyšíme. Tak zatím ahoj!